jsem Dana a v dnešním videu vám ukážu, jak si poradit s takovou nepříjemností, jako jsou prošoupaná kolíka na letinkách nebo tepláčkách od dětiček. Nám se tady v dílně tohleto poslední dobou v kurzech objevuje velmi často. Děvčata pořád říkají, no a jak to mám teda udělat, ať to do školy ještě může vzít, nebo do školky, ať to trochu vypadá, přece tam nenašiju jenom záplatu, nebo neudělám na žehlovačku, na to už je třeba dcerka velká, nebo tak. V té první třídě už jsou moc velký na to, abychom jim našívali na kolena srdíčka, a přesto koberce ve třídách dělají velmi krásné díry. Takže si ukážeme, jak to udělat nejsnáz. Budete potřebovat nejenom ty roztrhaný kaťata, ale taky kousky podobně pružného materiálu. Já jsem k tepláčkům připravila podobně elastickou teplákovinu a k těm leginkám jsem zvolila hodně strečový úplet, který se mi k ním hodí barvou. Takže tohle je důležité si uchystat. A můžeme se do toho pustit. Nejsnažším způsobem, jak tohle vyřešit, je prostě vyměnit kousek materiálu v kolínku. Můžeme to udělat i třeba z takhle do šikma, jo, nebo to může být vodorovně, jak si budete přát. Uděláte to tak, že první otočíme nohavici dovnitř. Bohužel se neobejdeme bez párání. Já vám to ukážu, jak to budete dělat bez overlocku, protože vy, co overlock doma máte, tak prostě to, co já budu šít overlockovým stehem, sjedete na overlocku a bude to pro vás daleko jednodušší. Ale protože spousta z vás overlocky doma nemá, tak jsem se rozhodla tohle videjko udělat bez něj. Tak, takhle si to urovnáme. Tady vidím tu díru. Já vám ji označím křídou, abyste ji lépe viděli. Takhle, zvemu křídu. Takže tadyhle máme to choulostivé místo. Já bych to raději udělala takhle šikmo, aby to nebylo tak úplně rovné, ať to vypadá jako záměr. Uděláte si čáru. Pokud je tam třeba vyřídlý místo, tak ho tak můžete celý vyměnit. To budeme dělat na těch druhých. Naznačíte si, jak se vám to líbí. Může být jedna šikmá, jedna rovná. Opravdu fantazii se meze nekladou. A hodně to zakřídujte. Opravdu hodně to takhle zakřídujte. Ať je tam silná, jakoby vysoká čára. Ne takhle tlustá, ale aby tam bylo hodně křídy ve vrstvě. Pak si vezmu ten kousek té látky, kterým to budu nahrazovat. Přiložím si ho na to. Srovnám si očka do směru, tak aby směr látky byl stejný. Dám to přes to. Urovnám si to, zkontroluji si, že mi všude vyjde na záložku. A opatrně to překlepnu. Vidíte to? A teď mám tady už naznačený ten směr, který tam budeme mít, i to místo, kde to budeme sešívat. Takže já si to můžu přeznačit a už si tady jenom přidám na šití. Udělám takovej kousíček. Přidám si od té čáry ven na švový záložky. Je to taková mrňavá finta. Dáme si tam prostě jen pro ten overlockový steh. Nebo pro šev na overlocku. Můžeme se tam vrátit zpátky. Vidíte, že i to, ta dírka se nám oklepla. Takhle jsem to měla. Takže když to přiložíme čáru na čáru, tak je to dobré. Ještě je fajn si takhle naznačit konec toho švu, nebo to můžete rovnou podle něj zastříhnout. Nechte si tam třeba 2 mm vůli, a tady podle toho švu taky. A máme vyrobený optimální kousek na vsazení do kolínka. Teď vezmeme páradlo a vypářeme kousek toho overlocku. Pokud nevíte, jak párat overlock, tak si tady na kanále pustíte videjko, který se jmenuje I párat se dá snadno. A tam je to vysvětlené, abychom se tím teď nezdržovali. Takže to vypářeme a sejdeme se u stroje. Máme rozpáráno. Rozpárala jsem si takhle kousek oba boční švy. Malinko víc, no malinko, o nějaký 3-4 cm na každou stranu dál, než je velikost té díry. Začneme odstřižením první strany. Nezapomeňte si přidat záložku na šev, tentokrát směrem k otvoru, nebo k té díře, ne k otvoru. K díře.
A to samé uděláme z druhé strany. Tak. Vidíte, že sice tam bylo to párání, ale ta oprava jinak bude rychlá. Za mě mockrát rychlejší, než to látat. Teď si vezmu ten ustřižený kousek, tak jak tam patří. Přišpendlím si ho, tak aby mě padla čára nad čáru. Vidíte to? Takhle čára nad čáru. Dám si tam nějaký špendlíček. Mně tu zůstal kousek od válečku. Se mi za to přilepil lístek od toho čistícího válečku, protože byly kalhoty uvnitř zaprášený. Tak aby se mi s nás páralo, tak jsem si to očistila válečkem. Ono samozřejmě, jakmile se to nosí, tak k tomu prostě dojde, že se to jako zapráší uvnitř ve švech. Tak. Máme hezky našpendlenou. Otočíme a vezmeme tu druhou stranu. Rovnou to takhle připravíme celé. A pak už to prostě jenom sešijeme. Máme to nad sebou hezky srovnaný. Dejte si pozor, ať se vám to jako nekroutí, ať to vypadá dobře. Klidně si přepíchněte takhle několikrát, dokud ten šef nevypadá hladký a plochý. Pak to zkuste položit na stůl, nebo takhle, ať vy to vidíte. Mělo by se to doplnit a měly by nám ty švy na sebe znovu navazovat, vidíte? Jak nám to bude perfektně vázat? Protože jsme si to prostě překlepli v té křídě. Pokud máte overlock, tak teď uděláte jednoduchou práci. 1, 2, 3, 4, opraveno, hotovo. Nám to bude trvat o chviličku díl, protože použijeme tu overlockovou patku, pokud ji u stroje máte. Pokud ji nemáte a nemáte žádný overlockový stehy, máte třeba starší model, tak si tam nastavte třeba jenom uzoučky entl, kterým to budete sešívat a necháte už tyhle konečky nezačištěné. Pokud mám overlockovou patku, vsadím si do stroje overlockovou patku. Je to tahle ta s tím vodícím ramínkem a jazyčkem ze spodu. U bradru je to patka G. Navolím si overlockový steh. Já si zvolím tenhle. Já si ho dám na šířku 7, nejde, jde na 5. To znamená, že když ho mám v šířce 5 mm, tak já si ten šef teď ještě malinko stenčím, aby mi to opravdu vyšlo na těch 5 mm šití. On je uzoučkej. Na těch opravách to nevadí, já jinak nejsem těchto stehů velký fanda. A budeme vést ten středový jakoby jazyček, to středové místo patky proti špendlíku. Opatrně na těch začátcích, nezačínejte až na samém konci, ať vám to ten stroj nesní. Pokud máte zkušenost, že váš stroj rád tahá látky dovnitř, tak vezměte kousek plátna, přejeďte ten, přistržte k němu to měkké a jakoby pokračujte. A měli bychom tomu tak předejít. Takže přišijeme jednu stranu overlockovým stehem. Ten nemusíte zapošívat, on je hodně skládaný. Měl by nám být, já malinko prodloužím, on je krátký na tohle. Můžete si pomoct zánětku vzadu. Nevýhodou těchto stehů je to, že se trošku jakoby natáhnou. Ale žehlička to spraví, takže se nebojte. Dá se to pak spouknout želvičkou. Dojedeme na konec. Tyhle stehy jsou hodně skládané, takže je nemusíme zapošívat. Vidíte, že pružní jsou, jenom prostě nejsou tak krásné jako od overlocku. Uděláme to na druhé straně, takže zase, pokud je to širší, než mi nabízí patka šířku stehu, nebo stroj šířku stehu, tak si to sestřihnu na ty milimetry, které jsem tam schopná zašít. Znovu začnu od kraje. Ne úplně v hraně. Kdyby to nejelo, tak si pomůžu za koneček.
Na některých strojích je ještě takový uzoučký entlo. Děvčata někdy říkají, se šiju to bleskem. Takovej nakloněný, šikmej, úzký entlo. Ten je na to taky fajn. Akorát se musí dělat tak jako šití normálním strojem a pak nechat volné záložky. Oni ty úplety se netřepí, takže nám to odpustí. A v podstatě oprava už je vždycky jenom prodloužení životnosti. Tak nám to leco zpromine. Když se tam teďka takhle podíváme, tak vidíte, že nám tam vyšla hezká vsadka. Máme už to opravené, čisté. Pokud byste chtěli, můžete ty švy prošít, ale trošku to ztratí na pružnosti. Takže pokud tam děti opravdu řádě jezdí po koberci na kolenou a tak, tak je asi lepší to neprošívat. Narovnáme zpátky. Pokud potřebujete, došpendlete si ty švy, pokud nepotřebujete, šijeme rovnou. A doplníme zpátky ty rozpárané švy. A to je opravdu celý. Budeme to mít takhle rychle hotové. Podle mého je to opravdu rychlejší a hezčí, než se snažit tam jakoby našít nějakou aplikaci. Stejně, když jsou ty nohavičky takové uzoučké, museli byste si tu nohavici otevřít. Tady je to trošičku u těch švů, aby nám to neuteklo. Můžete je buď sklopit oba dolů, nebo oba do té záplaty, to už je na vás. Já je vemu oba dolů. Přijde mi to takový logičtější, když je nebudu prošívat. Tady si můžeme krátce zapošít. Ostřihneme a vyndáme práci. Už nám chybí zašít jen ta druhá strana. A protože já jsem sklápěla směrem dolů, tak si převrátím práci takhle, dám záplatu dolů, abych jela znovu ve stejném směru a ty švy mi poněkud automaticky padly směrem dolů a nemusela se mi tolika hlídat. Vždycky se snažte udělat si tu práci co nejsnažší a nejpohodlnější. Zapošijem a jedeme. Já jsem si začala trošičku hlouběji v těch zbytcích toho overlocku, aby tam bylo dobrý propojení a nepádlo se mi to vedle toho opraveného. Vidíte, že někdy je tomu třeba trošičku pomoci. Tady v tom místě je tam takováhle špičička, jak tam byla šikmina. Tu samozřejmě odstřihneme. Ta by nám tou overlockovou patkou nechtěla jít. Tak, přeje to, zapoši to a hotovo. Odstřihneme. Vyndáme to zpátky a máme to tam. Vidíte, že to nebyla žádná hrůza. Odstřiháme nitky, otočíme nohavičku. Já to takhle otočím celý, aby to bylo lépe vidět. Mrkněte na to. Já myslím, že je to úplně v pohodě do školy nositelné. Co myslíte vy? Pokud máte ty druhý kalhotky s vážnější vadou, nebo tedy tady na těch mých, co mi půjčili, protože já už mám děti dávno, dávno ze školy. Jsou ty kolínka jenom zeslabený. Ale já vám je chci ukázat z jiného důvodu. A to proto, že tady jsou ty plochý švy. Vidíte to? Tady jsou jako úzký coverlockový švy plochý. Takže vy si to rozpářete potom tadyhle. Zase uděláte jenom díru v overlockovém švu. A tady by se nám vyplatilo to přešít přes to, až jako okolo. Protože je to jenom vyřídlý a není tam díra. Takže bych to buď našila přesto a pak vystřihla spodek, nebo udělala stejně, jako jsme to dělali teď, ale udělala bych to tak, aby to bylo i vpředu, i vzadu, abych tady přes ten šev nemusela párat. Ten už nikdy už takhle hezky nenapojíte. Takže v tomhle případě je podle mě rozumnější udělat celý kolínko okolo jakoby opravený. Ano? Ale princip práce je úplně stejný, takže já věřím, že to hravě zvládnete. Tak co? Jak vám to šlo? Určitě to bylo snadný, že jo? Já si myslím, že za to trošku párání to stojí. Takhle to můžete udělat téměř vždycky, když se objeví nepříjemná díra na kolínku nebo je tam prostě vyřídlý materiál. Napište mi, jestli vám to videjko bylo užitečný. Já se budu těšit na další setkání u nás na kanále nebo na portálu www.šitizdanou, kde se můžete naučit spoustu nových věcí o šití nebo ze šití a o střizích. Pokud se vám to líbilo a je vám videjko užitečné, dejte mi like, ťukněte si na odběr a budu se těšit příště. Mějte se krásně!
Thank you.